A do Bruntálu se po dlouhých letech vrátil box, sport, který tady byl kdysi tradiční a oblíbený. Na první ročník bruntálského turnaje v boxu, který pod názvem Přátelské a exibiční utkání Severní a Jižní Moravy pořádal boxerský klub Gambare Olomouc s přispěním města Bruntálu, se do velkého sálu společenského domu sjeli zástupci 7 klubů z Jižní a 4 ze Severní Moravy. Příznivci boxu, kterých přišlo více než 300, mohli sledovat celkem 18 utkání. Borci pořádající oddílu Gambare získali celkem 3 vítězství. Této dvojici vítězí poměrem 2-1 nevtípil Gambare. V této dvojici vítězí na body Mazálek a Brno. První ročník boxerského turnaje měl velký úspěch. Druhý ročník se uskuteční příští rok v dubnu, opět ve velkém sále společenského domu. Domácí Machala z Bruntálu, blahopřejeme.